vsadil u druhého dílu z mého domu. Tady zase přesně barákem. Jak sedím na výmáku. Ano, je mi 18. Jenom jsem tak malý. Hej, já si srandu na 8. Kdo se na ten YouTube kanál dívá, tak je vodec, protože mi je 8. A já jsem hodin. Klik, klik, klik. Kliky, léky, klik, klak. No. Zvedeme čistě. Takže jsem to zpátky lidi. Je to menší střih, pro mě to bylo 15 minut. Lol, hoši lol. Lidický lol. Než vám ukážu, chvilku počkej. Takže, lidi jsem to zpátky. Máme tady tohle. Lol. Ano, stříd. Já to nemám nabité. Lol. Super zbraň. Super. To je kuličky a tady jdu všechno. Musí být tam kuličky. Mám tady jenom prostě spinner a ten se ukážeme v jiném díle. Tento ani další ne. Že protože by to mohlo být. No, ukážu vám jeden princip. Ale za 3 hodiny. Je vám to jasný? V dalším videu slibuju. A jenom z Jirkovýho domu. Pozor. Budu točit videa. A nebudu tam jako říkat, co se tělo z toho dalšího videa z Jirkovýho domu, to ne. To musím říct, až budeme točit kraviny z Jirkovýho domu. Až budeme točit kraviny z mého domu, tak ukážeme v čistě. A myslím, že by to mohlo být všechno, pokud zanecháte like, případně odběr. A vedle odběru máte takový zvoneček, na ten klikněte a když vydám video, tak pro každého vyjde bazar speciální.